Dobrý den, dnes vám řeknu o sociální práci. Co to sociální práce je, jak sociální práce funguje, jak je propojená s dalšími humanitními obory a co je vlastně úkolem sociální práce. Sociální práce je odborná činnost, která má jasně stanovená pravidla, etiku i metody. Cílem sociální práce je pomáhat lidem v těžkých životních situacích, hledat řešení na tyto životní situace, ale hlavně umožnit jim znovu převzít kontrolu nad jejich vlastním životem. Sociální práce se definuje jako činnost, která usiluje o zlepšení kvality života rodin, jednotlivců i komunit. Zasahuje většinou tam, kde se lidé potýkají s problémy, takže například tam, kde je chudoba, stáří nebo závislost. Sociální pracovník má být člověkem, který naslouchá, podporuje a hledá cesty. Cílem sociální práce proto není jenom pomáhat člověku, ale posílit člověka pomoct si sám. Sociální pracovník by proto měl se snažit pochopit situaci v širších souvislostech, nejen těch osobních z jeho vlastního úhlu pohledu, ale i z toho pohledu sociálního a společenského. Sociální práce kombinuje poznatky z pedagogiky, psychologie, sociologie, práva a medicíny. Patří tak k jedním z nejvíc mezioborovým disciplínám v rámci humanitních věd. Z těchto disciplín je sociální práce nejbližší k pedagogice, protože obě disciplíny pracují s výchovou, vzděláváním, osobním rozvojem a formováním osobnosti. Pedagogika se zaměřuje na učení a formování osobnosti, zatímco sociální práce se zaměřuje na řešení krizových situací a jak jim přejít. Speciální pedagogika pomáhá jedinci se specifickými poruchami a sociální práce jim pak pomáhá se znovu začlenit a uplatnit ve společnosti. Sociální pedagogika se přímo dotýká prevence sociálně patologických jevů, při kterých zasahuje sociální pracovník. Úkol sociální práce je velký, ale dal by se shrnout do 3 hlavních bodů. Pomoc a podpora, ochrana práv a důstojnost člověka, prevence a vzdělávání. Pomoc a podpora je tam protože sociální práce pomáhá lidem v těžkých životních situacích, pomáhá jim se z těchto situací dostat a pomáhá jim dostat se zpátky na nohy. Ochrana práv a důstojnosti člověka, protože sociální práce chrání ty, kteří se nemohou chránit sami, nebo ty, kteří by mohli být ze společnosti vyloučeni. Například seniori, děti z nefunkčních rodin, menšiny nebo postižení. Prevence a vzdělávání. Sociální práce tady kombinuje poznatky z pedagogiky, kdy učí lidi, jak předejít situacím, ve kterých se ocitli a jak ve společnosti opět fungovat. Sociální pracovníci se řídí etickým kodexem, který zdůrazňuje mlčenlivost, chránění práv klienta a rovné zacházení. Pracovník proto musí jednat bez předsudků a zasahovat jenom dle přání a v zájmu klienta. Člověka musí vnímat v jeho vlastní jedinečnosti. Pracovník by měl mít respekt k důstojnosti člověka, být spravedlivý
a solidární. Sociální pracovník si nesmí vnucovat, ale odpovídat na žádost člověka, který tu pomoc potřebuje, nebo třetí strany, která žádá o pomoc. Děkuji za pozornost.